Resident Evil 2 byl považován mnohými kritiky za nejlepší survivor horror z této herní série, což byl jeden z mnoha důvodů, proč se všichni těšili na remake. I přesto, že se jedná o jeden z těch dobrých remakeů, který ale má několik nedostatků, což například zahrnuje ne zrovna dokonalý vývoj jednotlivých postav nebo nesrovnalosti v příběhu, je zde mnoho záhad, na které jsme nedostali odpovědi. Například kdo nebo co schodilo vrtulník, který havaroval v zadní části RPD? O tom bude dnešní teorie. Než se o toho vrhneme, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám toto video bude líbit, anebo podpořte budoucnost a provoz kanálu skrz Patreon. Havárie vrtulníku v Resident Evil 2 je jedna z nejikoničtějších sekvencí v originální verzi. Spolu s otočkou zombíka v prvním dílu a posledním vzdorem policistů v ulicích Raccoon City. Každopádně Elliot Edward se snaží nasměrovat RPD vrtulník na střechu, ale v zápětí byl napaden dvěma zombí, které ho svalili na zem během toho, co po nich střílel MP5, což způsobilo, že nechtěně vypálil na vrtulník. Na neštěstí trefil pilota a následkem toho vrtulník spadl na Elliota a zombíky. Prorazil zeď u chodby spojující galerii a kancelář náčelníka Ironse. Následovala exploze díky ohni, která zablokovala chodbu. O několik let později tu máme remake, ve kterém Leon nebo Claire jdou po oné chodbě, poblíž kanceláře náčelníka Ironse a galerie. Objeví se jasná záře u požárního schodiště a onen vrtulník naráží do budovy. K havárii došlo na východním křídle v tamní chodbě a tím je zablokovaný průchod k zadní části budovy a ke střeše. Ale co bylo příčinou ztráty kontroly nad vrtulníkem a následné havárie? Šlo snad o selhání systému vrtulníku, stejně jako tomu bylo u Stars Bravo týmu u pohoří Arklay? Nebo to bylo něco záhadného? Žádné známky sabotáže nebo díry po kulkách. Buď šlo o náhodné selhání systému, zrovna když se Leon nebo Claire přibližovali k místu, nebo se s vrtulníkem něco srazilo, což způsobilo jeho havárii. Podle videí z volného pohledu vrtulník nekontrolovatelně havaroval. Pilot byl buď v bezvědomí, nebo neměl kontrolu nad strojem. Navíc byl pilot ve stroji až po havárii, za což může Capcom. Z ocasu se valí kouř, což značí buď kolizi, nebo mechanickou závodu rotoru. Bez rotoru je nemožné kontrolovaně přistát. Původně se věřilo, že Nemesis mohl způsobit tuto havárii, jenže v době Resident Evil 2 už byl ve své druhé formě. Buffnul snad na pilota, který letěl kolem? Nemesis by se po boji u Clock Toweru přesunul přes řeku do centra města směrem k budově RPD. Proč by to ale dělal, když jeho primárním cílem byly členové Stars? Leda by se zaměřil na Breda Vickerse po infikování Jill, který se pohyboval kolem RPD, ale v zombifikovaném stavu, což by ho přimělo ho nechat být. Ale stále to nesedí s časem havárie, proto můžeme Nemesise vyškrtnout z tohoto seznamu. Co když to byl Mr. X? Než budeme pokračovat, vysvětleme si, jak se Mr. X dostal do města. Díky Nemesisovi tu máme vodítko. Na začátku Resident Evil 3 remake je Nemesis uložen do ocelového sarkofágu a přesouván do helikoptéry. Poté, co Jill utekla ze svého bytu po střetu s Nemesisem, můžeme z jejího pohledu vidět onen sarkofág uprostřed ulice, tedy před kinem a barem Jacka. Otevřený sarkofág zevnitř Nemesisem. Podle pozice, ve které se nachází, můžeme soudit, že sarkofág byl vyhozen z obrovské výšky. Tou samou helikoptérou, která chtěla předejít tomu, že by byla posádka ohrožena zombíky, nebo by se pokusil někdo z přeživších dostat na palubu. Než byl oznámen Resident Evil 3 remake, nedostali jsme žádné vysvětlení o tom, odkud se Mr. X vzal. V prvním scénáři vidíme, jak morduje Bena Bentluccio skrz zeď jeho cely a později zvedá helikoptéru, aby si uvolnil cestu při pronásledování. Ve druhém scénáři ho vidíme pár minut po havárii vrtulníku skrze kamerový systém v hlavní hale nacházejícího se ve východní části. Mohlo by to znamenat, že Mr. X přišel z podzemního parkoviště, ale to nevysvětluje, proč se objevuje, až když odcházíte z první návštěvy kanceláře Stars. Jak může být zodpovědný za havárii vrtulníku? Odpověď nalezneme u sarkofágu. V originálním Resident Evil 2 byl schozen v sudu s označením T00.
Propadl se skrz druhé patro ve východní části RPD. Toto jsme bohužel neviděli v remakeu a nikde se nenachází žádné stopy posudu, takže musel spadnout někde poblíž. Design sarkofágu musel být podobný nebo stejný jako u Nemesise. Sarkofág musel padat velkou rychlostí, což by jistě zanechalo nějakou stopu na zemi. A nebylo by jednoduché se mu ve vzduchu vyhnout. Jsou zde dvě možnosti. Buď sarkofág při pádu narazil do zadního rotoru vrtulníku, nebo helikoptéra, která přepravovala sarkofág, hledala civilista místo k přistání, ale nešťastnou náhodou se sarkofág uvolnil a padal vysokou rychlostí k zemi a na poslední chvíli se vrtulník vyhl kolizi. Pilot ale měl málo prostoru pro manévrování. Narazil do nedaleké konstrukce, například vodní věže nebo billboardu, což mělo za následek poškození zadního rotoru. Nekontrolovatelně se točil a narazil do východní části RPD. Jaký máte názor na tuto teorii? Máte snad svou teorii, která by vysvětlovala, kdo nebo co stál za havárii onoho vrtulníku? Napište mi vaše názory dolů pod tohleto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky moc, že jste se na tohleto video podívali. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr z mých sdílení a pokud chcete, podpořte nezávislou produkci na Patreonu. To je vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších teorií, lore videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.